Ahoj. Cizinci se mě často ptají. Eliško, jak se řekne česky ago, když chci říct 2 years ago? Jak se to řekne česky? A já vždycky říkám, teoreticky můžete říct zpátky, 2 roky zpátky. Někteří Češi to tak říkají, protože to je jednoduché a je to víc podobné angličtině. Takže třeba na mém oblíbeném rádiu Spin, které občas poslouchám, často slyším věty jako 10 minut zpátky bouračka na jižní spojce. Ale není to úplně správně, čeština tady používá jinou strukturu věty a říkáme to naopak. A v češtině doslova říkáme before 2 years, před 2 lety. Takže já vám teď ukážu, jak se tyhle věty v češtině používají a jak je můžete správně říkat. Když je to 1, tak říkáme před minutou, před hodinou, před dnem, před 1 dnem, tady spíš asi řekneme včera, před týdnem, před měsícem a před rokem. A čeština tady používá instrumentál. Před plus instrumentál. Takže před minutou, před hodinou, včera, před týdnem, před měsícem a před rokem. Když jsou to 2, tak říkáme před 2 minutami, před 2 hodinami, před 2 dny, před 2 týdny, před 2 měsíci a před 2 roky. A nebo před 2 lety. Možná už jste slyšeli obě varianty, před 2 lety nebo před 2 roky. Obě varianty jsou správně, ale myslím si, že ta varianta lety je častější a třeba já vždycky říkám před 2 lety. Když jsou to 3, tak říkáme před 3 a potom je to stejné. Takže před 3 minutami, před 3 hodinami, před 3 dny, před 3 týdny, před 3 měsíci, před 3 roky nebo před 3 lety. 4, před 4 a zase je to stejné. Před 4 minutami, před 4 hodinami, před 4 dny, před 4 měsíci, před 4 týdny, před 4 měsíci, před 4 roky. A nebo před 4 lety. 5, před 5, tadada, je to stejné. Před 6, tadada. Před 7, před 8, před 9, před 10, před 20, před 30, před 40, před 50. Jo, ten princip už je potom pořád stejný. Ti. 60, 70, 80, 90 a 100. Před 100 lety. Před 100 lety. A nebojte se, já vím, že si teď možná říkáte, Ježišmarja, v angličtině máme jedno slovo, ago, a v češtině máme takový obrovský systém, ale já mám pro vás připravené takové malé cvičení, takový malý drill, takže teď budeme společně chvíli trénovat a jsem si jistá, že za pár minut už to bude mnohem lepší. Mám tady pro vás seznam otázek, které budu číst a budu na ně podle pravdy, podle své reálné situace odpovídat a vy taky odpovídejte. Odpovídejte nahlas, opakujte a trénujte. Pokud to pro vás bude moc rychlé, tak si video klidně po každé otázce můžete stopnout, můžete zastavit, v klidu přemýšlet, odpovědět nahlas, nebo si svoji odpověď klidně můžete napsat a potom můžete pokračovat na další otázku. Tak, jdeme na to. Kdy jsi naposledy plaval nebo plavala v moři? Já asi před 2 lety v Mexiku. A co ty? Kdy jsi naposledy plaval nebo plavala v moři? Další otázka. Kdy jsi naposledy pila alkohol? Já jsem naposledy pila alkohol před 1 dnem,
před 1 dnem, takže včera. Včera jsem pila pivo. 3. otázka. Kdy jsi naposledy pil nebo pila kávu? Já před 5 minutami. A ty? Kdy jsi naposledy pil nebo pila kávu? 4. otázka. Kdy jsi naposledy byl nebo byla na jiném kontinentu? Já před 2 lety a bylo to v Mexiku. Otázka číslo 5. Kdy jsi naposledy mluvil nebo mluvila česky? Já před 10 minutami. A ty? Kdy jsi naposledy mluvil nebo mluvila česky? Otázka číslo 7. Kdy jsi naposledy učil nebo učila cizí jazyk? Já před 3 hodinami, protože jsem se dívala na seriál v angličtině. A ty? Kdy ses naposledy učil nebo učila cizí jazyk? Další otázka. Kdy ses naposledy díval nebo dívala na nějaký seriál a na jaký? Před 3 hodinami dívala jsem se na seriál Friends. Další otázka. Kdy ses naposledy díval nebo dívala na nějaký film a na jaký? Já asi před týdnem a byl to film Šarlatán. Nový český film Šarlatán. A ty? Další otázka. Kdy jsi naposledy byl nebo byla venku? Já před 4 hodinami byla jsem venku se psem. A ty? Kdy jsi byl nebo byla naposledy venku? Další otázka. Kdy ses narodil nebo narodila? Já před 29 lety. A ty? Další otázka. Kdy jsi byl nebo byla poprvé v zahraničí? Já možná před 25 lety a bylo to v Chorvatsku. Další otázka. Kdy jsi poprvé řídil nebo řídila auto? Kdy jsi poprvé řídil nebo řídila auto? Já asi před 11 lety. Další otázka. Kdy jsi poprvé jedl nebo jedla svíčkovou? Já si myslím, že já asi před 26 lety. A ty? Další otázka. Kdy jsi naposledy viděl nebo viděla svoje kamarády? Já před týdnem. Další otázka. Kdy jsi naposledy snídal nebo snídala? Já před 6 hodinami. A ty? Kdy jsi naposledy snídal nebo snídala? Další otázka. Kdy jsi naposledy uklízel nebo uklízela? Já před 3 dny. A ty? Další otázka. Kdy vzniklo Československo? Československo vzniklo v roce 1918 a to bylo před 103 lety. Další otázka, taky z historie. Kdy byla sametová revoluce v Československu? A bylo to před 32 lety, v roce 1989. Je nějaká důležitá událost v tvojí zemi? A před kolika lety to bylo? V jakém roce a před kolika lety? Další otázka, taky z historie. Kdy vznikla Česká republika? Ne Československo, ale Česká republika. Bylo to v roce 1993, takže před 28 lety. Další otázka. Kdy jsi poprvé letěl nebo letěla letadlem? Já před 25 lety. A ty? Další otázka. Kdy jsi byl nebo byla poprvé v České republice? Já, když jsem se narodila.
takže před 29 lety. Další otázka. Kdy jsi byl naposledy v zahraničí? Já před 6 měsíci a byla jsem ve Francii. A ty? Kdy jsi byl nebo byla naposledy v zahraničí? Další otázka. Kdy jsi poprvé pil nebo pila alkohol? Já nevím, ale možná to bylo třeba před 17 lety, před 18 lety možná. Další otázka. Kdy jsi naposledy slyšel nebo slyšela nějakou skvělou písničku? Já před 2 dny. Další otázka. Kdy jsi byl nebo byla naposledy v hospodě nebo v restauraci? Teď bohužel v České republice je lockdown, všechno je zavřené, takže moje odpověď je smutná a je to před 5 měsíci. Před 4, 5 a nebo 6 měsíci. A ty? Další otázka. Kdy ses naposledy učil nebo učila česky? A já před 5 minutami, když jsem připravovala tohle video, tak jsem ještě kontrolovala všechny formy a všechny koncovky. Protože ani my Češi nejsme dokonalí a i my Češi v tomhle děláme chyby. A proto si někdy zjednodušujeme situaci a říkáme 2 roky zpátky. Takže já jsem se naposledy učila česky před 5 minutami. A ty? Další otázka. Kdy jsi naposledy četl nebo četla nějakou knihu? Já asi před týdnem. A ty? Kdy jsi naposledy četl nebo četla knihu? Další otázka. Kdy jsi poprvé slyšel nebo slyšela češtinu? Já, když jsem se narodila, takže zase před 29 lety. A to si samozřejmě nepamatuju. Ale co vy? Pamatujete si, kdy jste poprvé slyšeli češtinu? Před kolika dny, týdny, měsíci, lety to bylo? Další otázka. Kdy jsi naposledy viděl nebo viděla sníh? V Praze už teď začíná jaro, takže já asi před měsícem. A ty? Kdy jsi naposledy viděl nebo viděla sníh? Další otázka. Kdy začal první lockdown ve vaší zemi? V České republice to bylo před rokem, na jaře v roce 2020. Další otázka. Kdy jsi naposledy jedl nebo jedla? Já asi před hodinou. Měla jsem sušený fík. A ty? Kdy jsi naposledy jedl nebo jedla? Další otázka. Kdy jsi naposledy pil nebo pila? Já před 5 minutami. Pila jsem vodu. Už se blížíme do finále. Už jenom 2 otázky. Tak, kdy jsi naposledy jedl nebo jedla pizzu? Já asi před 2 dny. A ty? Kdy jsi naposledy jedl nebo jedla pizzu? A poslední otázka. Kdy jsi naposledy nevěděl nebo nevěděla, jak se řekne česky 2 days ago? Myslím, že teď už to víš, že se to řekne před 2 dny. Tak kdy jsi naposledy nevěděl nebo nevěděla, jak se to řekne správně? Tak, to je všechno. Já doufám, že nejste úplně vyčerpaní po tomhle gramatickém drillu a doufám, že příště, až budete chtít říct 2 years ago, že si vzpomenete na tohle video a řeknete před 2 lety. Nezapomeňte, že učení se cizího jazyka je hlavně o opakování, o trénování.
A když něco slyšíte nebo říkáte jednou, dvakrát, 10krát, 20krát, tak si to zafixujete a zautomatizujete. Takže si tohle video klidně pusťte ještě jednou, dvakrát a poslouchejte, odpovídejte a trénujte. A jestli chcete, napište mi svoje odpovědi do komentářů. Já si je ráda přečtu. Tak to je všechno, mějte se zatím moc hezky, ahoj.